Pojď a neser se s tím. Kam? Pojď, pěkně, pěkně. Je tvoje. Tak, pojď, ty pěkně nožky. No, no, to můžu jít. Pojď, špičku. Tak a pojď do toho, plnou parou. No, tak, pěkně, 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 pěkně. Pojď a makej, makej, makej. A drž to, drž to. Drž to, drž to a teď v klidu. Pohodička. Pohodička, pojď, veš, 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 tam, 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 pojď a vysokou.